Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars a ty vole, jak nemám sluchátka, tak si až teďka uvědomuji, jak moc křičím vždycky, když točím, to je příšerný. Chtěl jsem, aby dnešní video bylo alespoň trošku jiný než ty ostatní, tak jsem si sundil sluchátka. Dobrý, co? Jo, a taky jsem vyměnil objektiv, což nevím, jestli jste poznali, ale teď můžu dělat tohle. Nechme to takhle. Pokud se ti dnešní video bude líbit, byl bych hrozně moc rád, pokud bys ho pozitivně ohodnotil v podobě lajku nebo odběru. A pokud bys taky chtěl, můžeš si zakoupit můj merch, který najdeš pod prvním odkazem v popisku. Nevím, čím jsem vás přesvědčil, ale merch si začínáte kupovat, což je úplně super. A když se ho teda kupujete, tak mě ještě můžete označit na Instagramu a třeba se v něm vyfoťte, jo? Nebo se nejdřív vyfoťte a až pak mě označte na tom Instagramu, to bude asi lepší. Můj Instagram máte tady dole a pokud mě tam ještě nesledujete, tak by to bylo úplně super, kdybyste mě tam začali sledovat. Dneska jsem si pro vás připravil video s Bowem, což... aplikace zprávy přestala fungovat. Dobře. Dneska jsem si pro vás připravil video s Bowem, což je brawler, kterýho si odumknete za 3000 pohárků. Já ho mám momentálně na ranku 4, a mám na něm nahráno pouhých 38 pohárků, mám ho na dvojce, takže žádná sláva. Ale když se na něco podíváme, jo, podíváme se do Battlelogu, tady jsem si ho dvakrát zkusil před půl hodinkou, a takhle jinak vypadaly sessions, když jsem hrál s hráčema. Tady byl dvakrát, tady byl pětkrát. Tady byl jenom jednou, tady taky jenom jednou. Tady mě zase úplně tyranizovali Karlové, jo. A tady zase Bowové, jo. Bow je momentálně velice oblíbený. Na mojí úrovni je minimálně Bow hrozně oblíbený. Takže jsem si řekl, že ho teda taky zkusím. Zkusil jsem se s ním dvě hry před videem a hrálo se mi s ním docela v pohodě. Takže jsem si řekl, že by nebylo od věci tohle video teda konečně natočit. Po delší době nemám dneska v úmyslu utrácet žádný koruny, tak doufám, že no, žádná oferka už se tam objevit snad nemůže, tak snad mě nic nepřekvapí. Dneska to vidím spíš na expení svého accountu. Zapínáme teda solo show down a vrhneme se rovnou do první hry. Dalo mě to hnedka docela do prostřed mapy, což je paráda. Myslím, že Bow je teda lukostřelec, střílí šípy, protože je lukostřelec. A máme tady hned Karla, který se rozhodl, že mě bude tady zase šikanovat přes čestky, tak se mu to pokusím nějak vrátit, když jako dostávám zatím spíš na zadek já. Teďka ho doženu. Teďka jsem ho dostal. Sebral mi tu jednu čestku a já jsem pak přišel o ten Power Cube, ale dostal jsem ho. A máme tady dalšího Bowa. Toho nějak jako nechám být. Pak je tady Crow ještě. S Crowem máme nějak tak jako podobný range svých útoků, takže to je úplně pecka, protože na něj konečně dosáhnu. Není to jako když hraju třeba se Spikem, který má ten range fakt jako nulovej. To jsem vám chtěl ještě říct, jo. Jako momentálně jsem hrál za Spikea. Můj rank na Spikeovi je rank 15, což znamená, že můj Spike by měl mít 300 pohárků minimálně. Mám jich tam 220. Já jsem se za pár dní hraní se Spikem propadl o nějakých 80 pohárů. No není to super? Já vám ukážu, jak bude vypadat hra, když nebudu komentovat a budu prostě jenom mlčet a soustředit se. Ten jich měl fakt o dost víc, každopádně, byly tady nějaký killy, dostal jsem se až na třetí místo, což prostě je třeba mnohem lepší než ta minulá hra, jo? Je fakt těžký se soustředit a 100% vnímat hru, když do toho máte kecat a navazovat oční kontakt s kamerou, jo? A nebo ho nebudu navazovat vůbec a budu prostě jenom čumět do toho telefonu, jenže...
V některých chvílích se tam ten noční kontakt tak hodí. Já jsem chtěl Bowa nějak tak představit, chtěl jsem říct, jakou raritu Bow má, ale Bow nemá žádnou raritu. Bow je prostě trophy brawler, který je odemknutelný za pohárky. S tím, že střílí zleva doprava své šípy, což znamená, že vy když... Proč to nesebrala Taro? Vy když střílíte, tak je dobrý, když začnete teda zleva, když s tím budete počítat s tímhle s tím. Jeho super abilitka je ta, že vystřelí jeden veliký šíp a ten obsahuje tři miny, které se rozprostřou po mapě a jsou neviditelný. V moment, kdy na ně někdo šlápne, tak začnou svítit, blikat a hulákat a mají docela jako slušnou damage, když na ně někdo šlápne. Především to vašeho nepřítele na chvilinku ochromí, což znamená, že třeba nevím, dám příklad, kdyby Frank používal super abilitku, tak vy mu tím tu super abilitku přerušíte, nebo možná vlastně jakýmkoliv brawlerovi. Díky za spolupráci. Piper, máš málo HP, ale máš kurva velkou damage, co holka? Co ti to machruje, ty? Hej, ale já jsem na hit. Fuj! To bylo dobrý, no. Tak se vyhýlujem rovnou. Tohle je teď zrovna showdown s těma healovacíma potama. Když nad tím tak přemýšlím, já Brawl Stars beru čistě jako showdown Brawl Stars. Já vlastně ani nedělám videa z jiných módů a možná je to škoda, protože já fakt nehraju nic jiného. Takže slibuju, že v jednom z příštích videí už se na to zaměřím a pokusím se udělat taky i video z něčeho jiného. Teď to zabije Karl. Já tady nehodím tyhle ty miny. Čistě proto, aby jsem nemohl. On sem ale půjde. Bude muset, protože o to jsem nažené. A já, jelikož byl teďka omráčený, ho těma šípama prostě a jednoduše dodělám. Tohle je showdown. A musím říct, velice pěkná hra, s Bowem mi to celkem jde, až jako jsem překvapený, jo, protože Bow je vyloženě brawler, který vyžaduje ruční imování. Tady prostě, když autoimujete, tak pokud nejste opravdu takhle blízko od svého nepřítele, tak nic netrefíte. Jako já jsem docela lopata, jo, co se ručního imování týče, ale tohle byla velice dobrá hra. Jdeme do další. Piper mi pomáhá s čestkama, děkuju. Můžeš pokračovat, hele, mě to nevadí. Jsem stále čekal, jestli mi pomůže, teď už si všimla, kde stojím. Že jí to ale docela jako trvalo. Ty jsi zase vybitej. Klid, hochu, klid. V pohodě, já ti dodám šťávu. Piper se nějak seká, nebo co tam děláš? Hele, jako, vemte si prostě tu myšlenku, já tady prostě teďka fightím s nějakou borkou v šatech, která po mně střílí deštníkem. A zahnal jsem jí do zelených oblaků, který ji zabili. Tu čestku chci, ale... Dobrý, bez jitu. Jsou tu ještě 4 brawleři, nevidím ani jedno. Každopádně, viděl jsem super abilitku, Bowovo. Jasně, auto aimně si. Skvělý nápad, Honzo. Takže vidím Ricka, vidím Karla a ještě tady byl Bow, protože jsem zahlítil super abilitku, která vlastně minimálně myslím, že jsem tam zahlít, pokud jsem se... to jsi docela vyplácal, kámo, to jsi docela vyplácal. Hele, tebe zabiju, vezmu si to, budu to potřebovat. A semka. Kam já to hodím? A jo, semka. On o nich sice ví. Dřív nebo později mi na ně stejně někdo šlápne. Nenechte se zmást. Samozřejmě, vy když na ně šlápnete, můžete z nich utíct. Ještě jedna věc na mě nepůsobí, jo, protože jsou moje. Tak tady vidíte, že to. Oh, shit. Tak tohle. Jsem mu tam nastavil svoji hřičku. Už ani nevím, co jsem chtěl říct. Tu myšlenku vám dopíšu, protože si to nepamatuju. Já jsem to fakt zapomněl. Tady vidíte, že to. Já můžu hitovat dvě naraz. To jsem nevěděl, že on dokáže. To jsem nevěděl, tak to je paráda. To je veliká paráda. To mi dodalo dost času. Máme tady Crowa. Crow je skvělý brawler, ale proti Bowovi jakože nemá úplně moc šancí, protože má hrozně málo HP. Každopádně vezmu si toho čestku, kterou mi tu nechal, vezmu si ještě tu svoji. Nebo ne, tak já se teda postarám o Crowa. On si načte super abilitku a pak po mně vystartuje, co? On si na mě nalítne a bude konec. Penny, moje oblíbená brawlerka. Nazdar. Což svině. Bow, Crow a Penny. Vezmu si tu Penny. Jako já, když opravdu trefím všechny šípy, tak jsem hrozně silný. Fakticky. Bude se sem vyhýlovat. Ona se sem nejde vyhýlovat. Ona se schovala do křoví. To nedávalo smysl. Děkuji, Penny. Děkuji za spolupráci. Pak je tady Crow, ten si teda už zalítnul. Sem hodím šíp. Když tak, sem někoho nalákám. To je taky skvělá věc, když máte šíp a pak někoho nalákáte. Crow jede. Piper tady pobíhá, má 100 HP. To je taky docela dobrý. Ještě se jako nebojí na mě útočit. Každopádně se teď dost vyhýlovala. Já jdu teda pryč. Já se vyhýlu, já tam nepůjdu ještě, Frank. Ok, jdu tam. Ne, už zase ne, už jdu pryč. Ok, tak já se teda vezmu Franku, když jinak nedáš Franku, vezmu se to, děkuju moc. Myslím, že tady máme ty miny, do kterých bych docela rád Franka nalákal, ale obávám se, že se mi to nepovede. Frank se jen tak nepřiblíží. A já jsem si říkal, kdo je ten třetí brawler, máme tady ještě Kaju. Tak Franka bychom mohli nějak jako trošku šikanovat tady s tím Kajou, protože Franka se docela bojím. Takže když se mnou Kaja spojí, tak dokážeme velké věci. Dáme sem ty miny.
No tak ty se mi povedly jak svině, ale čau Franku, konec prostě. Myslím, že pak je tady ještě Kája, já mám 10 powerpointů, 10 powercubů, ne powerpointů, a Kája má 2, takže good game. Ty jo, já začínám mít fakt rád Boa, velice dobrá hra. Nice. Hej, mě to fakt jde. Mně to fakt jde. Já se tak zakřik teďka. No tak ten Karel je mrtvej, no. Hej, já jsem se teďka tak pokazil. Ty vole, já jsem se... Proč tam lezu? Hej, mně to fakt jde. Mně to fakt jde. Já bych asi psychicky nezvládl, kdyby se mi v dnešním videu jenom dařilo. Já jsem si prostě musel zandat nějakou prohru. Co se... Tyve, další? Dost, jako... Další? Tři vedle sebe, hej, jako stačí borci, jo? Mně fakt stačí jako jeden debil na vozítku. Doufám, že tě to zabije, ty svině. Vůbec. Ty hnuse! Taková šikana zase. Střed, 5 čestek, no. Čtvrtý power cube, teď ještě chci zjít ten 5., 6. Jako jestli s Bowem vyzbírám střed, tak jsem fakt jako hvězda, ale. 5. power cube, 6. power cube, ne, až teď 6. power cube. A teďka to jdu tak rozbít, že to bude tak dobrá hra teďka. Ty vole, přestaň, tohle to úplně nenávidím, když oni dělají. Když kdokoliv dělá, když se prostě schválá za věc a tu objíždí. To se ti nepovedlo, kamaráde. Showdown 8 versus 5. Ujede, že jo? Ujede, no. Yes! Třetí výhra. Trvalo mi to asi jenom 20 minut. Z toho jste viděli ty nejlepší momenty. Nebo ty nejhorší. Každopádně 3 výhry v dnešním videu se mi povedly. To byl můj cíl a ten jsem si splnil, protože já, když si něco takhle ve videu zadám, tak to z veliké většiny všech situací plním. To byla divná věta. Když si něco zadám, tak to udělám. Napište mi schválně váš názor do komentářů na Boa. Tady nahoře mi můžete zahlasovat, jestli Boa máte, protože si myslím, že ne každý má 3000 pohárků, i přestože vím, že mezi váma jsou tací, kteří mají 6, 7, 8 tisíc pohárků. Na druhou stranu vím, že mezi váma jsou i tací, kteří mají těch pohárků jenom pár set. Mě schválně zajímá, kdo ho má a kdo ne. To je ode mě z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud to tak, rozhodně nezapomeňte pozitivně ohodnotit. Kopni mi tam like, protože jich chci aspoň. Já jsem si neřekl na začátku volejky, tak dneska nebudu říkat nic, uvidíme, kolik jich tam bude. Budu rád za like, pokud nemáš, tak mi rozhodně přihlaš odběr, sleduj mě tady na Instagramu, to je ode mě dneska všechno. Mějte se krásně, těším se na vás zase další videa a ahoj.